Čili dostáváme se k bodu na programu číslo 5 a já předávám řízení panu zástupci Kosovi. No, nyní přichází na řadu již dříve avizovaný bod číslo 5. Omlouvám se ještě jednou za svůj spěch, nicméně na tento bod se velice těším, protože je to první vlaštovka, kdy vlastně vznikl návrh významné změny územního plánu z obytné zástavby na zeleň. Více pan starosta, kterému předávám slovo. Děkuji. Já bych k tomu řekl pouze to, že jedná se o pozemky v lokalitě Háje, jsou situované mezi radnici Ocelíkova a Křejpského. Jsou to pozemky dílem magistrátní, dílem soukromé a z drobné části i ve správě Prahy 11. Rada přijala usnesení o tom, že žádá o změnu z funkce čistě obytné na funkci parky a zahrady, tudíž chceme vyjmout toto území z rozvojové lokality, protože rada si myslí, stejně tak odbor územního rozvoje, že zástavba v tomto území není vhodná. Další jak grafickou přílohu, tak technické záležitosti máte ve svých materiálech, které si myslím, že jsou velmi, velmi podrobné. To je asi všechno. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo a otvírám diskuzi k tomuto bodu. Jako první se hlásí do diskuze pan Mlejnský. Děkuji. Mlejnský, Jižní město, náš domov. Na úvod řeknu, že s tím materiálem souhlasím a pokusím se opravit pana Kosa, který říká, že to je první vaštovka. Jestli si pamatujete, pan Kos a ostatní, kteří jste byli v minulém zastupitelstvu, že tento materiál jsme tady už vlastně projednávali, je to asi rok zpátky. Kdy zastupitelstvo městské části také dávalo podnět na změnu územního plánu v této lokalitě, to znamená v tomto parčíku, který je dokonce vymezen i pevným plotem za úřadem v ulici Ocelíkova. A stejně tak jako vy teď, tak i před tím rokem to byla žádost nebo návrh na změnu územního plánu z OB na parkovou zeleň. Jak asi všichni víte, tak změna územního plánu je v kompetenci zastupitelstva hlavního města Prahy. Takže když se před rokem a něco tento náš materiál objevil na zastupitelstvu hlavního města Prahy k projednání, tak i k mému překvapení světe div se tehdejší koalice, jednobarevná koalice na hlavním městě Praze, TOP 09, tak tento materiál zamítla dalšímu projednávání. To znamená, ten proces ze strany pořizovatele hlavního města Prahy nebyl ani zahájen. Což jistě byla škoda a proto potvrzuji, to jsem řekl na začátku, že jsem rád, že se ten materiál tady objevuje znova. Protože já si opravdu myslím, že v tom jasně definovaném, vymezeném prostoru, který vždycky byl používán a využíván jako park, tak by opravdu měla být změna územního plánu. Ale dotazní na pana starostu, jakým způsobem se budete snažit, protože ta snaha tady asi bude potřeba, přesvědčit zastupitelstvo hlavního města Prahy, aby tentokrát ten podnět, který je neměl úplně stejný, jako byl před tím rokem, samozřejmě ta garnitura na magistrátu je jiná, tak jakým způsobem si myslíte, že přesvědčíte zastupitele o tom, aby ten územní plán změnili z toho OB na parkovou zeleň, protože tam je, přiznávám, jeden objektivní důvod, který byl tenkrát panem tehdejším primátorem Hudečkem, jakožto předkladatelem toho materiálu na zastupitelstvo hlavního města Prahy, argumentován a sice, že by ten vlastník těch pozemků, ta firma Rodok, tak by mohla požadovat finanční náhradu újmy, která by možná mohla tomu Rodoku vzniknout jako vlastníkovi pozemku tím, že prostě z obytných ploch bude mít plochy parkové. Tak jestli jste na to připraveni, předpokládám, že ano, protože jste dobře připraveni na všechno. A ten dotaz teda zní tak, jak jsem ho řekl. Děkuji, předávám slovo panu starostovi k odpovědi.
Vedeme jednání, jedno z jednání povedu tento týden s panem radním nebo náměstkem Stropnickým, který má v gesci územní plánování. Další jednání bych měl vést příští týden, ale to přímo s paní primátorkou. Takže to zkouším z těchto stran. Jaký bude výsledek, nedokážu predikovat, uvidíme. Další do diskuze, pan Lukáš, dávám slovo. Petr Lukáš, Hnutí pro pravo 11. Já jsem stejně jako pan Mlejnský zvědavý, jak celá ta záležitost dopadne. A je to zkrátka druhý pokus a sudé pokusy bývají výrazně úspěšnější. Děkuji. Další do diskuze opět pan Mlejnský. Já jsem jenom rád, já takhle, myslím si, že je potřeba to zkoušet, to je v pořádku, a jsem jenom rád, že ten problém, který jsem tady nastínil, který jsem popsal, že si uvědomujete a ta jednání teda vedete. Tak uvidíme, kam to dovedete. Teď v tom dobrém slova smyslu. Dobře, tudíž, jestliže není další diskuzní příspěvek, jakože není, tak bych se obrátil na návrhový výbor. Pane předsedající, návrhový výbor neobdržel žádné pozměňovací návrhy, tudíž můžeme o materiálu hlasovat v předloženém znění. Hodně. Prosil bych o přípravu hlasování k tomuto bodu. Hlasování číslo 7, pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovali 2. Návrh byl schválen.